setkání. Setkání je co slavit, jo, protože člověk je hovno, jak to bude příště. No, to může být to poslední. No, takže Honza nám řekne uvítací řeč. Jsem rád, že jsme se potkali zatím v malém počtu. Doba je zlá, ale nás to nezlomí. A my budeme bojovat za Českou republiku pořád, aby jsme se měli líp. Dobrý. No, je ve Vsetíně, tak